Hele, ale fakt už... Teď si o tom povídáme jenom. Přece taky v pořádku. Můžeme si taky někdy povídat. No teď jo. Jako ono je to vtipný, když to uděláš jednou, dvakrát za den, ale když to prostě natáčíš hodinu... Ale já jsem se na to těšil celou dobu. Měl jsem hrůzu z toho, že budu mít nový telefon, ale těšil jsem se, že můžu natáčet všechno a nemusím pořád někoho otravovat. Jste se tím jako všechny ostatní zotrávit, ne? No tak trošku jo, že jste to způsobili. Pořád jste se mě smáli, že mám tlačítkový telefon. Chtěl? Já jsem ho nechtěl. S tím video do prdele. Nebo co? Nebo uvidíš. Co? Já ti to v noci předělám zpátky do žízy a hlava na 3 půlky. A tady je vaše školička. Tak jdu první. Oh. Co? Nech toho už.